Som ho videl, počkej, nikdo... Počkej. Ty vatek. Tohle doráží čůrák. Budu potřebovat tapnout teda, jo? Hali to teda. Tak to. Budu potřebovat tapnout. Už jsou na střeše, už jsou na střeše. To nepodobnou, vole. Je tam, je tam, je tam. Jaký obchod? Jo. Dál. Jednoho jsem tady taky zabil. Já jsem někoho zabil aspoň, vole, zdrhnout, vole. Počkej, tady mám bydl, vole. Contract complete. Payment been authorized. Pojď, pojď si, pojď si prvě si to počíná. Haha, to je blbý, to je blbý. Něče dipo. Enemy down. To je šůl. Je tam ještě jeden. Dostal bídu, Miro. No já vím, já taky, ale... I'm shot. Hostile dropping into the area. Watch the skies. To vážně. Setting charge. Vypadni, Vestenek, vesten. Jo, ale tady další. Krekli. Nice. Jo jo. Levá, Lukáš, levá, levá, levá. Ještě tam jeden hokej. Já jsem jenom pistoli. Já ještě jsem byl navíc nakupaný, jako prostě, že jsem mám někomu udělal kill. Aby ho nezvednul a... Tady je takový. Tady nejde si jde vyskočit. Ty ta panika, vole. A dobrý, 7, 8 a Lukáš.